okamžitě jsem zavolal na instalatérskou pohotovost. V 10:30 večer pohotově dorazil Severoafričan, který mi vysvětloval, že právě přes hodinu uvolňoval potrubí jedné dámě. Co jsem mu na to mohl říct? No prosím. Ucpaný nebo unikát? Unikát. Už docela dlouho uniká. Přátelé země je buď ucpaná, nebo to zní někam uniká. Děti mají ucpaný životy, protože nemůžou sehnat práci. Peníze pořád unikají, protože francouzské firmy přesouvají výrobu do zahraničí. Vy máte práci? Ne, ale hledám si. Dejte se na instalatéra. Lidi budou vždycky srát a nikdy se v tom nebudou chtít hrabat sami. Akorát to něco bylo, že jo, ale prosím vás zatím včetně mě, pokud by to bylo možno, prosím, rychle. Jak je limon. Podle mě je lepší si zamazat otvert ruce, než v něm počítač pouštěl, myslíte? Tak na tom něco bylo. Po 5 minutách, poté, co zřejmě neudělal o moc víc, než že na potrubí upevnil něco jako gumový kondom, řekl: Bude to 80 €. 80 €? Když mi dáte 50, čistá ruka nahlásím, že jste nebyl dobrý. No, tak aspoň vím, kam unikají moje peníze. Byl bych upadl do netypicky jarní deprese, kdyby mě druhé odpoledne nezvedlo náladu rande s Marshall. Na vernisáži jedné velmi dekadentní výstavy celá místnost ateliéru byla obložena tucty čtvercových fotek. Malých penisů, zachycených při ejakulici. To opravdu zajímavá výstava, Maršo, kam jsme to vyrazili. Víš, Pole, tohle dokazuje pravdivost toho, co se říká o francouzské kultuře. Tohle? Navíc všechny ty fotky měly totožný název Portrait de l'artiste, tedy portrét umělce. A to jako co? Že je to spolky samý půl. Cul je sice francouzský výraz pro zadek, ale také slangový výraz pro sex. To jsem jednou pochopil velmi rychle, když mě někdo si upozornil, že špatně vyslovuji poděkování merci beaucoup. Takže to zní jako merci beaucoup, tedy něco jako děkuji, krásná prdel. V druhém koutě ateliéru stál asi tak 50letý chlápek a před ním smečka obdivovatelů. Nám asi došlo, že tohle bude pan umělec osobně. Pravím, super, hezký. Poslouchej, umělec masturboval po celý rok jednou denně a každý orgasmus fotili ženy, každý týden jiná, celkem 52 žen. Předčítala Marša z letáčku, který byl mimochodem porazen i logem Ministerstva kultury. No prosím, co všechno můj nový zaměstnavatel financuje. Dostal za to cenu Prix etalon. Jo, já jsem jenom doufal, že si po zbytek většinku pan umělec nechá zapadlý poklopec. Počkej, ký etalon? To je přece ten umělec, po kterém je pojmenovaný ten v Británii pro výtvarníky, kam teďka musím jet mimochodem. Prix etalon to byl francouzský performační umělec. Za války v Iráku ho zatkli před americkým velvyslanectvím v Paříži, protože si vytahoval americkou vlajku z říti. No a pak zemřel na rupturu pruského střeva. Posmrtně mu ale dali metal, jako kdyby padl v boji. No, paráda. Každopádně poslední člověk, po kterém bych pojmenoval restauraci. Ale asi bychom odsud měli vypadnout. Marša ukázala na jednu fotku s růžovým šloubkem. Připomíná mi to Jacobu básně. A tak to, přátelé, pokračuje dál a dál. Máme číst dál? Máme ještě číst dál? Fakt? No se to trochu přiostřuje ještě. Tak třeba mě zkušenost napovídá, že nikdy není dobrý nápad plést si sex se sportem. Tak jako například existují muži, které fotbalový zápas vzruší víc než jejich partnerky.
při přímém televizním přenosu na ně může klidně žena nahá housnout na klín, ale oni se jí zeptají, hele, přinesla si s sebou pivo? Smášku, u ní doma to bylo něco úplně jiného. Podle všeho si myslela, že sex je samotný sport, něco mezi rodem a synchronizovaným plaváním. Jsem skoro zalitoval, že jsem si kromě kondomu jako ochranu nevzal i přilbu. To bylo méně lásky než v tenisovém zápase. My jsme pak zadýchaně funděli do polštáře. Mě napadlo, jestli mě Marša nepožádá, aby se podíval na stopky. Sex je to, co odlišuje lidi od zvířat, nemám pravdu. Marša se zasmála a dala mi pusu. To byl náš první polibek od chvíle, kdy jsme skočili šipkou rovnou do postele. Australanka. No, druhý den jsem Marie Dominik e-mailem potvrdil účast na projektu, který jsem vyrazil prostudovat do nejbližší kavárny u Jacobova bytu. Menu mimochodem nabízelo většinu kavárenských francouzských standardů, ale také oddíl naše burgery v Paříži. Svět je vzhůru nohama, ne. Svět spíš někdo připlácnul na grill a opekl po obou stranách. Mimochodem, vlak TGV je naprosto úžasný. Oni mají dobu příjezdu spočítanou přesně na okamžik, kdy se vaše nohy doopravdy dotknou peronu. Já jsem přijel do Bretaně na schůzku s dámou z obchodní komory, která mě měla poradit, jaké místní potraviny můžu nakoupit pro náš výtvarnický dům. Měla velmi bretonské jméno. Bonjour, Olvest, těší mě paní. Vítám vás v Bretánii. Vy jste tuž někdy byl? Víte, tahle situace je vždycky strašně ošidná. Vy tomu druhému nemůžete říct, já se omlouvám, ale vaše angličtina je pro účely seriózní konverzace příliš srandovní, nebude lepší mluvit francouzsky. Ano, jsem tady podruhé. Je to tu velmi krásné. Ty jsi dávno tušili píraně. Cože? Fakt? To je exotické. Ne, velmi krásné. Co byli rybáři? Rybáři? Jo, vy myslíte tedy, jo, piráti, že zabili rybáře. No, kampinkovali na pláži a když chtěli potravu, chlastání nebo sex, šli do vesnice. Spousta lidí to pochází z píraní. Protože nás koukalo se tak 25 lidí a dívali se poněkud zvláštně zaskočeně. A vy taky? Ne, moje rodina, ne. Jsme zemědělníci. Jo, zemědělci, jasně. Vy chcete dát kafu a proprat zemědělníci frejžonu? Jo, přesně to bych rád propral. Ano. Tamhle před kavárnou spala na pár různě znějících jídel, která se skládala převážně z tvorů, ještě nedávno plavající kousek od pobřeží. Mně znovu došlo, jak blízko mají Francouzi v přírodě, i když teda dělají první a poslední, aby jí plnou hubou sežrali. Ale na druhou stranu přesně kvůli tomu jsem přece tady. Je dobré, že se zajímáte o lokální produkci. Víte, velké obchody, supermarkety, oni prodávají moc mnoho importované produkce. To je naproti. Šunka z Dánska, losos z Mrcka, melon ze Španělska a přitom Británie. Vám může dát, co vy chcete? U nás třeba moc prasat. Chcete vy, aby byli bio? Cože farmáři tu snad prasata bio? Bio, jako nikdy chemikálie. Myslíte bio, jakože takhle, jakože ekologicky chované bio, víte, mimochodem, já když jsem to slovo slyšel prvně bio v angličtině, my nemáme, my říkáme organické, tak jsem se musel smát bio, to je přece zkratka z biologické a každé jídlo je snad biologické, samozřejmě teda až na to z fast foodu, které nejspíš dělají z dokuceného nylonu.
Dobře, tak co se prosím týče zeleniny, tak tu ať mi rozhodně bio. Dobře, budou. O pár dnů později v Paříži mi Marša chtěla ukázat, jak pokročila se svým knihkupectvím. Už máme 50 přihlášek do naší básnické soutěže. V porotě budu já, ty a kamarádka Amandy. Jo, prý se znáte. Amandy, ty jo, od Jeana Marieho, ano. Jo, a ještě něco. Včera tady byla před obchodem zase taková bejva. Alexa? Fotila si ve výloze plakátu soutěže. Myslíš, že by si jí mohl zavolat a říct, ať toho nechala? Jo. Nemluvil jsem s Alexou od té doby, co jsme se rozešli. V tu chvíli vyšla do knihkupectví Amandy. Ahoj, Amandy, pamatuj si na mě učány, když jsme bude v porotě, to je dobrý. Pole, můžu na chviličku? Jean-Marie se radil se svými právníky. Chtějí tě přinutit, abys prodal svůj podíl v čaju. Cože? Jo. Já teda jsem sice pro ten jeho nápad s jídelnou, ale říkám ti to proto, protože je to od něj prostě. Spolupráce s ním je vůbec zvláštní. Říká mi například moc hezká košile, přitom mi neustále čumí na prse. No, na druhou stranu už jsem dlouho nepotkala chlapa, který by kolem sebe netrousil nějaký sexuální narážky. Teda snad kromě tebe, ale to bude možná tím, že jsi Angličan. Počkej, co to s tím má společného? Někdy je těžký představit si Angličana jako sexuální odravce. To teda snad s výjimkou Daniela Craigha. A to i u něj předpokládám, že bych musela udělat striptease a skočit na něj, aby něco udělal. No, rozhodl jsem se brát to jako uznání. Víte, jeden by si myslel, že francouzští právníci budou levní. Když jsem ale zavolal chlapíkovi, který mi pomáhal s právními náležitostmi při zakládání čajovny. Skoro jsem v jeho hlase slyšel pravidelně cinkat mince. Fajn, podívám se do smlouvy, zvládnu to tak za hodinku. Jenomže když mi sdělil svou novou hodinovou taxu, zatočil jsem potom, aby moje nesnáze dokázal zvládnout za řekněme 2 minuty, ne, možná 1 minutu. A dále tu máme bod číslo 2 na mém seznamu mé. Zdravím, tady Alexa Záznamů. Bylo děsivý slyšet její hlas po takové době. Rok, možná víc. Zavěsil jsem, měl jsem toho na srdci tolik, že by 60 vteřin rozhodně nestačilo. A to jsem si vždycky myslel, že každý vzkaz delší než 1 minutu je úplně padlý na hlavu. Napsal jsem Alexe raději e-mail. Po obvyklých zdvořilostech typu se dlouho neviděli a jak se vede, jsem se jí zeptal, prosím tě, Alexo, proč si fotila čajovnu a to knihkupectví v Maré? Je se snad něco, o čem bych měl vědět? Ano, Pole, ale to by bylo nedlouhé vyprávění. K mému překvapení přišla odpověď okamžitě. Alexo, prosím tě, kolem toho knihkupectví jsou šerčím demoty. Jenom by si mi nedělala mért s mojí novou holkou a jako dost malérů mám i bez toho. Máš tady přítelíček Jean-Marie, mi chce sebrat podíl na čajovně, ze které chce udělat, představ si to americkou jídelnu. Takže prostě potřebuji teďka vymyslet strategii obrany. Prostě bych fakt ocenil, kdyby si... Ale nemůžu ti za 5 minut zavolat. Neodpověděla, takže nejspíš ne. Další den jsem poslal Marii Dominik fakturu svým účtováním, doplnil jsem ji řadou zdvořilostí a doufal, že ji Marie Dominik pošle do účtárny k proplacení. A ne, jak říkám, poeticky můj cvoklý soused z 5. patra do... Druhý den jsem přijel na soutěž do už zaplněného knihkupectví na poslední chvíli. Marša nám, omlouvám se, Marša nám s Amandín vysvětlila, jak bude naše porota hlasovat. No musíš mi slíbit, že se neuchýlíš k žádné protekci, Pole. Samozřejmě, pokud Jake přijde s něčím, co bude naprv, tak mu hlas samozřejmě nedá. V tom k nám zvenku zapílili brzdy. Kabriolet, Jean-Marie, sakra. To už si ale Marša říkala do mikrofonu od nikoho.
Tento večer je celý o slovech a lásce ke slovu. Slovo, o které nám dneska večer jde, je talent. Literární talent. Chci vědět, jestli jej máte. Střídmé publikum nejen bytě reagovalo, ale přišla další nová dáma a vypadalo to, že jí to zajímá. Tak, jako první v básnické soutěži vystoupil člověk až z dalekého San Francisca, Glory Sherman. Říkám mámě s tátou, že až vyrostu, chci se stát památníkem. Oni řekli, na to zapomenu. Tak v tom případě říkám, chci být učitelem matiky. A oni řekli, s tím nepočítej. Pak jsem dělal zkoušky na parašutistu, ale vyhodil mě. Pro mě trapné říčky z něj lezly asi ještě minutu, až to završil tou nejhorší vůbec. Tak je ze mě básník a moc se mi to nerýmuje. Další byla na řadě Suzy, pankáč, který si v Paříži zbytečně protahoval studium. Třetí uchazeč o Vavříny byl Angličan, ošklivější klon mladého Hugh Granta. Čtvrtý kandidát byl ramenatý Kaliforňan, který když hraje v Paříži na kytaru, musí vyhrát jakoukoliv soutěži, kdyby jenom stál a putil se. A po několika dalších byl jako poslední u mikrofonu Jay. Můžu? No, já tě neznám. Vtrhla ke mně jak vítr z hor. Když vidím, co lese, říkám mír a dor. Dlouhá věc, lepkavá, růžová jako masa. Přes srdce jako pilá klobása. Poučení z toho, neber dildo prostit anální, nebo z toho budeš mít bolest. Kanální. K mému překvapení se obecenstvo vysmálo. A v tom jsem si všiml, že na mě míří fotoaparát Alexa. To už ale ze sálu povstal Jean-Marie. Excuse-moi, to v Paříži nemáme žádné francouzské básníky. Sál si. Ve městě Baudelaire nemůžete uspořádat básnickou soutěž bez francouzských básníků. Promiň, Jean-Marie, zrovna ty jsi proti invazi anglosaské kultury? Spadá do toho i jídlo, já se omlouvám, dámy a pánové, ale tenhle muž chce v Paříži založit řetězec jídelen v americkém stylu. A naši soutěž narušil výhradně proto, že se mě pokouší vystranit z čajovny, kterou spolu vlastníme, což je mimochodem anglická čajovna. Jean-Marie spražil pohledem Amandy Mert, to jsem zase něco prokecnul. Vyběhl jsem za ním k autu, abych situaci aspoň trošku napravil, ale to už za ním do kabrioletu nastupovala Alexa. Ahoj, Jean-Marie mu se na tvář vrátil zase ten samolubý výraz, zařadil a vyjel. To byl konec básnické soutěže a začátek rozpadu mého vztahu s Marshallem. A tak se to, přátelé, dál a dál komplikuje a dál neustále Paul West vstupuje, jak jsem říkal na začátku, šlape do oněch mém, ale samozřejmě to dopadne tak, jak už je dobře. V té knížce je toho samozřejmě mnohem víc, my se to vždycky v listování snažíme tak jako pokrátit, vybrat z toho tak něco, aby vám to dalo nějaký celkový rámec. Ale mimochodem Jake tam má asi 8 těch básní a mnohem delší a mnohem poprnější, když myslím, že ji tahle jako stála za to. Takže bychom ještě pokračovali dlouho, tak možná jako ukázka stačí. Kdo mi to požehná? Potleskem, dobře, děkuji. Tak děkuji. Děkujeme moc. Faktor Mert, Stephen Clark, jak jsme říkali tady na začátku, najdete Dobrovského s 10% slevou.